Ještě jednou, Máro. Ještě jednou vám říkám, že stojíme ve frontě jako píču. Jsem na tráp, že mi vyply totáče. Vypadá jak. Možno, že mi aj budu dáš, možno zajtra bude pekný deň, ale možno mi zajtra nič nevíde. Návštěvník Majtesa, kdo jede poslední, dostane určitě. To budeme my. Jau, do píči! Jau, ty vole! A proč to nedáte za ty? Protože ono to vyjde. Au. Protože providěla, já musím zabezpečit. Já vím, že to nemůžeš, to. Když ti dám na komaríku, tak na to dupnu. Zabijou Red Bulli. Ale nech toho, jo. Když má tebe časem snadný Jägermeister, jako si udělat bombu. Počkej, tam měli holky zahlášku, že nějaká plesnivá moucha. Protože oni seděli skoro i Kreuzbergu na nějakých lehátkách. A sledovali lampu, do který vletěla moucha a škvařila. A to říkal ten pan M. Jo, pan M. Bowl. Ale někdo. To nechápu, tady jsou nějaké úplně divný města, který má obrovskou R. Který má obrovskou bouli. A má obrovskou bouli.